Je hodný Mikuláš, Ondřej, dás mu dudu. Tak co, Pepičku? Jmenuji se Pepíček. Tak co zkusíme? Zkusíme bramboru? Ukážeme? No ale to je krásný, ta brambora. To já bych chtěl vidět. Maminka tě pomůže? Jo. Jo? Ukaž mi tu bramboru. Nechceš, Dudlíček už je můj. Ale tu bramboru bych chtěla vidět. Valila se ze dvora. Takhle velká brambora. Neviděla? Neslyšela? Spadla na ní závora. Kam padáš ty závoro? Na tebe ty bramboro. Kdyby tudy, aspoň ten bramborák projel vlak, byl by z tebe? Bramborák. Veď? A mám 2 oči, řekneš? Asi ne, až za rok. Asi bych tak za rok viděla, to viděla. Já tě za to, že jsi byl takový šikovný. Ty, a dal jsi to dudlík? Ten dudlík. Tady jsem ti něco přines, jo? Jak se říká? Nevím si to celý. Jak se říká? Jak se říká? Nevyklopili. A umíš poděkovat? Jak se říká? Jak se říká? Tak to asi to... No, díky. Umí. Tak my přijdem za rok zas, jo? Naučíš se za rok básničku. Dáte si paňáka nebo něco? Tak pojďte, Jezinko, jděte. Ahoj. Ahoj. Nemáš Mikuláši, děkujeme. Jo. Děkujeme. A Mikuláš má to dudlíka. Řekni pápa. Já jsem si ho odnes, ten už tvůj není ten dudlík. Pojď se podívat na čerta ještě, který přijde, když budeš zloty. Pojď se na čerta, to. Tak ahoj, Ondráčku. Děkuji moc krát. Já ti dám čertičky. Ahoj. Stopu. Je tam Je tam čert. čert. Čert.